dnešního videa. Dneska jsem s Horimírem a budeme dělat jednotlivosti, co nám nastříkal Hajnej. Takže to budou nějaký souše, nějaký špatný vývraty. Vývraty asi možná uvidím, jestli už je nezdělali někdo jiný. Ale budeme jezdit po tom, co nám nastříkal, takže jsou to takové jednotlivosti. Tále dva kusy, tále tři kusy. Tak uvidíme, jak nám to bude. Tak jdeme na ně. Je jeden. Tamhle je nastříkaná další. A tadyhle za tím javorem je ještě jedna. Pak to projdu, někde tady bude ještě jedna nebo dvě, říkal. A pak budem pokračovat tam tím směrem. Dneska jsem si vzal 362, bych ji taky protáhl. Tak jdeme na to. Zkusím ještě odříznout, jestli se neotočí, a ještě taky stáhnu traktorem. A jak má nahoře ty hrozně větve takhle, tak prostě drží. A ne, propadne, nevadí, já ji trošku stáhnu. Schodím dál druhou, pak to stáhnu na jednu. Brácha to odvětví a já jdu pro traktor a přitáhnu si to a tady to stáhnu. Tak, jdu schodit ten závěs. Oh.
bych to zkusil otočit. Zkusíme si to otočit. Si nejdřív to zkusím cuknout, otočit, jestli to nepropadne. Dobrý, jdeš to dole. Tak. Brácha to ořeže a já si zapřáhnu ten druhý rovnou. Pak tady máme třetí, vytáhnu taky. A ještě si pak zajedu pro ten jeden dozadu. Tak, tady máme tuhle velkou. Ale tady na cestu. Si nic neudělám. Tyve, to bude bordel. Budeme se uklidit té cesty. Tamhle je další. A ale vidím, že svítí další zádu, takže tady jsou tři. Uvidíme si ještě něco je vevnitř. Ale jaký smrk nastříkli malej. A ještě asi jeden. No ale tohle bude něco. Půjde dobře, ale ten bordel z té cesty, to bude paráda. No, nevadí, jdeme na to. Když jsou nějaký šutry vyházený, tak to nějak musím ořezat nejdřív. To je peklo. Tak. No, pěkná je. Pěkná baba. Pěkná baba. Mm-hmm.
Dobrý, nikdo nejde, rychle to čím dát. No, chtěl jsem jí sice kousek vedle ještě, aby lízla támhletu, ale byť je tam nedořez 10 cm na té jedné straně. Jo, tady není skoro žádnej a na druhé byl ještě nějakých 10 čísel, tak už to prostě neudržel, jak to bylo nakloněný. Nevadí, no, to budu muset uklidit. Udělám z toho teďka 12, vytáhnu si ji sem, pak ji přepřáhnu za druhý konec a vytáhnu ji tudy dále, abych tady co nejmíň zničil tu mlazinu, abych ji nerval tam. To je slušnej kus tuto, na té patě, není moc dlouhá, ale na té patě je pěkná. Dělal jsem z toho 12, odtáhnu ji pryč a celou tu špičku s větvema zatáhnu do porostu a tam to odvětvím, i to nemusíme tady všechno uklízet z toho pole. Tak. No. Yes. Bude ten druhý tady. Ty ale teče ta borovice úplně strašně. Ta černá borovice tady je úplně pekelně. Úplně masakr, zabíjejte. Jak to z ní teče ta smola. Člověk na to nechce ani šát, to je špinavý. Tak, přitáhnem. Doufám, že mi to nebude moc popojíždět. Jenom jeď, nedělej mi forky tady. Vyskočí ten druhej. Dobrý, pohoda. Tak, jednu máme. Teď přitáhnem korunu. To takhle dovnitř, tam se to potom ořeže. No a jdeme házet další. Ještě teda nejdřív jdu uklidit to pole. Musím schrabat a vyzbírat to všechno, co tam je.
jsme nedostali počuní. Tak, 12,54, 2,5 kubíku. Pěkný kus. Takže to zapíšu a jdu to schrabat. Brácha to zatím odvětví. Hrozný sukovice to má, hrozný. Jak jsou to krajní stromy, tak to má sukovice jak blázen. Tak, tuhle značka je tak velká, že jako přehlídnout nejde ani z 5 km. A dále ještě jeden smrk a nějaký brčko vedle. Konec jsem jí bohužel musel hodit taky takhle. To jsem jí prostě nedokázal přetlačit. Bohužel. A je ta taky, no. Ta teda se naštěstí teďka nedělá, ale
To prostě nepřetlačím. Tady musel někudy zevnitř na vyjákem a tam se nedá ani najet. Takže to vydrží. Mohlo by, na to nepraskne. A dobrý. Tak, to by byla jedna. Ještě si tam hodím tu druhou, vytáhnu to. Uklidíme ty klacky a ještě jsou tam dva smrky. Oh.